Vážené kolegyně, vážení kolegové, vážená vládo, já začnu zcela nečekaně takovou toaletní vsuvkou, mohli. Zaslechla jsem po projevech ministrů, po skončení projevů vládních, takovou charakteristickou větu. Nevím, kdo ji řekl. To jsme jim to nandali. Já chci říct, já to takhle neberu. Já to neberu tak, že je to tady nějaké fotbalové hřiště. Je to o tom, že nedůvěra vládě je skutečně vážná věc. Nemá to být žádný rétorický souboj. Má to být argumentační vysvětlení, v čem selhává vedení této země, v čem si naše země zaslouží lepší řízení a v čem my jako opozice, jako svolavatelé této schůze, si jsme jistí, že jsou tak velké chyby, že to má smysl tady dnes sedět a argumentovat. Takže prosím, není to o tom, kdo komu co nandá, ale o tom, jaké služby dostanou obyvatelé této země. A já vím, že mnozí z vás, kteří tady jste a teďka jak zprava, tak zleva, tak vprostřed, usilujete o různá drobná dílčí zlepšení. Mnozí se, myslím, velmi upřímně snažíte ve svých oblastech, kterým se věnujete. Ale o co jde, jsou ty věci opravdu systémové. My se snažíme tady, myslím, teď již v takovém končícím pirátském bloku jasně ukázat, že vláda zkrátka musí jako jeden muž táhnout za jeden provaz a třeba v situacích, kdy je v zajetí veliké firmy, toto řešit společně. A když se to neděje, tak zkrátka je na opozici, aby na to upozorňovala. Ale počkejte, vpašuju i pochvalu. Jenom přijde až za chvilku. Já vím, že třeba v té oblasti, které se věnuji já, široká sociální problematika, jsou ty úkoly poměrně těžké. Ale představte si, oni se většinou nezakládají na tom, že by byl problém v legislativě. Nejsou opřené tak často o problém zákonů, ale spíš o metodické řízení a vůbec často absenci řízení, absenci té spolupráce těch různých složek státu. Já vám dám konkrétní příklad. Přibývá nám seniorů. Je to skvělé, dožíváme se stále vyššího věku. To znamená, stále víc je křehkých seniorů nad 85, nad 90 let. Tito lidé potřebují, říká se tomu, systém integrovaných podpůrných služeb. Speciální koordinovaný přístup, aby jejich rodiny, jejich pečující to mohli zvládnout, aby se to dalo zvládnout, i když oni nemohou. Tuhle vizi velice propracovaně najdete třeba na webu Důstojné stárnutí. Já jenom zmiňuji, je to výzva budoucnosti, která už začala, už o tom tady hovořili jiní, bude se týkat i zdravotnictví, ale my se na ní zatím vůbec nepřipravujeme. A to není o změně zákonů. Stejně tak, když se podíváte na to, že se nám nedaří prolomit zakletí chudoby, kdo se narodí do chudé rodiny, tak má v průměru významně horší vzdělání, zůstává chudším a bohužel v nějakém procentu ten, kdo se narodí do rodiny závislé na dávkách, zůstává mimo systém. To je významná prohra naší společnosti. Přicházíme o potenciál těchto mladých lidí v severozápadním regionu, řečí toho členění podle eurofondů, řeči naší v Ústeckém kraji, v Karlovarském kraji, jsou alarmující čísla předčasných odchodů ze škol. V Ústeckém kraji, pokud se nemýlím, 15% dětí nedokončí vzdělání, ať už základní nebo středoškolské. Ale to je něco, co prostě má obrovské dopady na budoucnost naší společnosti. Je tam to číslo, že člověk, který nedokončí alespoň nějaký druh vzdělání, s obrovskou pravděpodobností půjde do šedé ekonomiky, bude pracovat jen na brigádách, bude významně závislý na státu. A to pak znamená ve výsledku
celkové náklady za jeho život pro veřejné rozpočty. Mnozí jste tu částku už slyšeli, je to těch zhruba 12 milionů korun. Spočítala to Agentura pro sociální začleňování. Já to připomínám, protože to je ten náklad pro budoucnost, kterou promeškáváme dnes. Už ani nemluvím o rostoucím rozšiřování get. A ještě chci říct, že se to pak projevuje i v zcela konkrétních jaksi politikách, které tlačí na rychlá řešení, ale nevedou k těm řešením skutečným a vedou právě k tomu, že se třeba opravdu jako jediné řešení rodinám s dětmi v potížích a ty se pak obracejí na mě, na úřad ombudsmana, věřím, že i na spoustu z vás a pak i na spoustu zoufalých sociálních pracovníků, kteří nevědí, jak jim pomoci. V situaci vícečetných rodin v potížích je velice těžké najít jaksi řešení bytové nouze. Prostě podpora v bydlení, obrovský problém. Vy jste to jako vláda měli v programovém prohlášení, že vytvoříte zákon. Také by mohla pomoci intenzivní, právě metodická podpora obcí, co vše mohou dělat. Já vím, argumentujete programem Výstavba, ale často to je právě o koordinaci té podpory v terénu těch služeb a o tom, že nesmí být jako řešení nabízeno umístění dětí do klokánku, a to je standardní praxe. Standardní praxe, když obec zkrátka nemá volný byt, tak je umístěte. Tohle si naše země, myslím, nezaslouží, zvláště proto, že to vše má obrovské dopady jak na ty děti, tak právě potom na prospívání celé společnosti v budoucnu. A teďka trošku z jiného soudku, z takového toho běžně administrativního. Jenom stručně řeknu. Dnes už leco zde zařídit přes datové schránky, ale i když podáte právě tu žádost o přechod z mateřské na rodičovskou datovou schránkou, tak, a to je něco, za co nemůže nový e-portál ČSSZ, který bych naopak pochválila, to je první pochvalná vsuvka, tak se stane to, že pak úřednice na úřadu práce musí ty údaje přeťukat z toho elektronicky zaslaného, elektronicky vyplněného formuláře datovou schránkou. To přeťukávají. To je přesně příklad něčeho, co je prostě zoufalství. Zoufalé plýtvání lidskými kapacitami. Práce pro automat. Zmiňuji to jako názorný příklad toho, kde nepotřebujeme změny zákonů. My potřebujeme změny zkrátka čistě toho výkonu státní správy na této administrativní úrovni. Stejně tak u financování sociálních služeb je velmi zajímavé, že tady v posledních týdnech vedeme, řekla bych až, takové opravdu horkou krev vyvolávající debaty, protože ta situace v terénu není dobrá. Ale přitom, když se podívám do tisku, do odborného časopisu, nebo odbornějšího, řekněme, sociální služby, do rozboru vedoucího příslušného odboru na krajském úřadě, publikovaného aktuálně, který vychází z nálezu Ústavního soudu, který vychází z jaksi rozboru toho, jak to tedy má být s tím dofinancováním, jak to má být s povinností zajistit ty finanční prostředky a s tím, kdo má zajistit právě to poskytování těch sociálních služeb. Tak já vám teď ocituji. Vlastně vtip je v tom, že o vícezdrojovém financování se u nás v žádném právním předpise nehovoří. Skutečně ta část 6. zákona, která definuje to financování sociálních služeb u nás, to vůbec nezmiňuje. A takže to zaběhlé spolufinancování ze strany krajů obcí je spíše zvyková záležitost. A teďka vám to může znít technicky, ale to je přece fascinující příklad toho, jak samozřejmě dobře, že se kraje a obce spolu podílejí, ale jak, byť my tady máme nějaký zákon, který stanoví tu povinnost státu, máme tady nález Ústavního soudu, již před několika lety vydaný, který to potvrzuje, máme tady uložený prováděcí právní předpis, který se měl vyhotovit v
měl být účinný od 1. ledna 2017, je to už 2,5 roku zpátky, který by stanovil obvyklé náklady na jednotlivé služby s ohledem na regionální specifika sociálních služeb. Takže myslím, velmi dobře formulováno. Zde jde, myslím, pochvala směrem ke klubu KDU, který to tehdy navrhl a prosadil. Tak já chci říct, my tady máme spoustu věcí, které by prospěly, uložili jsme je sami sobě, měli by platit. A jenom proto, že roky zanedbáváme, tak jsme nyní v takových průšvizích, každý rok se řeší chybějící miliardy na dofinancování sociálních služeb a v návrhu rozpočtu to opět není zohledněno. To je selhání tohohle státu, nic jiného. A zkrátka vláda ho řídí, vláda za to nese zodpovědnost. Já ještě připomenu, že všechny tyhle věci právě vláda dlouhodobě má ve svých strategických koncepcích. Máme národní strategii rozvoje sociálních služeb a už na období 2016 až 2025. Máme akční plán rozvoje sociálních služeb 2017 až 2018. Tam všude se o tomhle všem koncepčně hovoří. Já vím, ti z vás, kteří se tímto nezabývají, zabýváte se jinými oblastmi, si možná myslíte, proč takto podrobně to rozříkávám. Já chci ukázat, že to nejsou planá slova, když kritizujeme tuto vládu, že důležité systémové věci, kvůli kterým jsou tisíce pečujících a desetitisíce těch klientů stále ještě v obrovské nejistotě, že je v této nejistotě udržují prostě proto, že neplní své uložené úkoly, koncepční povinnosti. Zkrátím to, je těch míst, na něž bych mohla jasně upozornit a jsou důležité pro až skutečně 100 000 lidí palčivě. Je to lékařská posudková služba, kde jsou neuvěřitelné průtahy v řízeních. A jenom dám takovou perličku, vlastně lhůty podle správního řádu neplatí v okamžiku, kdy vlastně ten zdravotní stav posuzuje posudkový lékař okresní správy sociálního zabezpečení. Stopne se to, neběží to po tu dobu. Vypne se správní řád. Takovéto věci u nás jsou. Ale jak jsem slíbila, pochvala. Chci pochválit snahy této vlády v oblasti zlepšení jaksi přístupu k nějakým možnostem v porodnictví, k nabídnutí více alternativ, k větší podpoře kojení. Nezdá se to, je to i důležité pro porodnost, ale na druhou stranu tohle pro důchodovou reformu fakt nestačí. Co pak hovoří o vašem postoji k bydlení, k dostupnosti bydlení? Není jen to, že neplníte svůj programový závazek vytvořit k němu legislativu, ale i rušíte Státní fond rozvoje bydlení. A jenom uzavřu, že namísto ambiciózních cílů v té oblasti IT systému právě na Ministerstvu práce, které by nám umožnily konečně mít informace, které roky chybí pro rozhodování vás i odborníků, tak namísto toho dále odsouváte ten projekt jednotného místa jednotných databází s kratkou JISPSV. Vaše vláda tento klíčový projekt posunula až na rok 2022. A kdo ví, jestli. Zkrátka, já vím, vy se potřebujete domlouvat třeba o tom, jak vyřešit, jakým číslem zvednout rodičovský příspěvek. Ale tím to uzavřu. I když naleznete po mnoha a mnoha měsících nějakou schodu, jako poslepovaná koalice na tom čísle, tak nenabídnete to systémové řešení, aby se taková šaráda neopakovala. My máme v Pirátech připravený návrh pravidelné automatické valorizace rodičovského příspěvku obdobným systémem, jako je tomu u důchodů. Chceme, aby jsme zkrátka neplýtvali jako poslanci, jako vláda, čas nás všech i občanů, kteří to sledují, na jaksi debaty o jedné částce, druhé částce, aby byl automat,
aby bylo možné do budoucna řešit ty systémové podstatné věci. A mimochodem, kromě toho, že my jsme si vždy přáli, ať obíhají po úřadech data, ne lidé, tak jsme si taky přáli, ať třeba po těch sociálních sítích obíhají recepty, ať tam jsou návody na to, co uvařit k večeři, ale ne, ať obíhají návody na to, jak si prodloužit rodičovský příspěvek. A teď tím, jaká je obrovská nejistota a jak už teda bylo předloženo řešení, že to bude pouze pro aktivně pobírající a že není zvýšen ten spodní limit, tak si akorát lidé sdílejí informace o tom, jak se s tím popasovat. Tohle si nepřeju, chci systémová řešení, i proto nemá tato vláda moji důvěru.